Mají dorazit miliony roušek a respirátorů. Komu je stát chce rozdat? Zbyde i na obyčejné lidi a kde a za kolik si je budou moci pořídit? V současné době se konečně dostáváme do fáze, kdy do České republiky plynou poměrně velké objednávky a tyto respirátory a roušky by měly přiletět opravdu v nějakých několika hodinách dvěmi obřími dopravními letouny Ruslan. Nám se podaří snad konečně vybavit nejen kritickou infrastrukturu, ale i obyvatelstvo respirátory a rouškami. My jsme definovali přesně, jaký typ respirátorů patří které profesi. Ty trojkové respirátory jsou opravdu věnovány pouze těm pracovníkům, kteří jsou exponováni nějakému aerosolu, tedy lékařům na jednotkách intenzivní péče, tam, kde se používají ventilátory, stomatologům, kteří provádějí své zákroky. A ostatním lékařům už stačí nepochybně respirátor třídy 2, tak jak je to schváleno Světovou zdravotnickou organizací. Tyto respirátory budeme distribuovat také tam, kde jsou pracovníci na kasách, v těch jednotlivých supermarketech, kde bude poměrně zvýšená frekvence kontaktu s osobami, řidičům v dopravních prostředcích a podobně. V ostatních případech už stačí buď rouška, nebo respirátor třídy 1. To znamená, jsou to skutečnosti, kdy je třeba si říci, že pokud všichni budeme mít roušku, tak to nebezpečí, že by se tady šířil virus v zemním prostředí, je poměrně malé. A v aerosolu jako takovém ten virus přežívá 3 hodiny. To znamená, pokud opravdu budeme všichni dodržovat tyto principy, tak nám bohatě rouška, případně respirátor třídy 1 stačí. Co se týká nabídky pro obyvatelstvo, tak kromě těchto rizikových kategorií a kritické infrastruktury chceme distribuovat postupně roušky i obyvatelstvu a to tak, že budou k dispozici zdarma. Ten mechanismus, který se v tuto chvíli schvaluje, bude prostřednictvím České pošty, tak, aby každý obdržel roušku a měli k dispozici.